I přesto, že vám už dlouhá léta přinášíme hned 13 čísel levelu ročně, díky nastavenému trendu nám v žádném případě neschází kvalitní materiál. V tomto roce navíc pěkně nacucaný zajímavými informacemi, a to nejen o očekávaných, ale také o nově oznámených či představených hrách. Typickým příkladem je druhý díl brutální akce Kane & Lynch, který se začátkem minulého měsíce prezentoval prvními teaser videi a hned v zápětí na něj vývojáři přilepili první snužku detailů. Hra s podtitulem Dog Days vyjde někdy v příštím roce pro obligátní trojici platform, tedy počítač, PlayStation, Xbox. A očekávat prý máme více násilí, více akce, minimum jakýchkoliv kompromisů a co je důležité, obří míru realismu, ze které by se někomu mohlo prý dělat až nevolno. Příběh se bude odehrát v Šangaji, kde bude známá dvojice vyvrhelů pátrat po zbytku organizace The Seven. A já se jen modlím, aby na konci našli svůj klid. Případný třetí díl si totiž ve smyslu brutality už nedokážu představit. I když jistým předstupněm může být takový vetřelec, nahánějící a cupující bandu zmatených vojáků. No však to znáte z filmů sami, znáte to i z her a určitě víte, že Rebellion chystá návrat původní klasiky Aliens vs. Predator. Žádné převratné novinky v tuto chvíli k dispozici nejsou, potupně jsem musel žáhnout i po starém traileru. Chci vám ale prozradit, že chystané AVP bude v multiplayeru podporovat dedikované servery. Hodně se toho o nich teď namluvilo v případě Modern Warfare 2, který je nemá. Spoustě hráčů ale ještě pořád není jasné, co to takový dedikovaný server je, nebo co umožňuje. V první řadě je jeho nespornou výhodou takřka nulová ztráta odezvy, čili hraní není doprovázeno lagem. Nepřetržitě se o takový server starají ruce zkušených lidí, a co je také důležité, hráči mohou mít kontrolu nad nastavením jednotlivých zápasů. To se hodí například administrátorům multiplayerových soutěží, kteří mohou nastavit nejen základní věci, ale také pokročilé záležitosti anti-cheatovacích modů a podobně. A ačkoliv se vývojáři, kteří od dedikovaných serverů opustili, stále snaží vylepšovat vlastní matchmakingové aplikace, hráčům na PC se to zkrátka nelíbí. AVP má proto u PCčkářů palec nahoru. Přesně opačně ale pro změnu mohou hráči nahlížet na druhý díl RPG Two Worlds, které bylo odsunuto z období letošních Vánoc až na nově populární jaro příštího roku. Pokud jste o téhle novině ještě neslyšeli, teď v polovině prosince vám to už je asi v celku jedno, ale věřte, že na začátku listopadu to pro vyznavače RPG příjemné rozhodně nebylo. Vývojáři totiž slibují, že druhý díl bude v porovnání se svým předchůdcem lepší ve všech aspektech a je fuk, jestli začnete u grafiky nebo herních mechanismů a skončíte u příběhu či velikosti hry. Velký svět Antalor a speciálně jeho východní část čeká s otevřenou náručí, aby opět přivítala bezejmenného hrdinu, který zdrhne z vězení svých nepřátel a pokusí se svrhnout despotu Gandohara. Nově také na Xboxu 360, který je zřejmě původem onoho zpoždění. A RPG ještě jednou, tentokrát Dragon Age. Vývojáři z BioWare si našli čas, aby hru trochu obohatili a v těchto dnech byste už mohli stahovat jedno větší rozšíření. Nese podtitul Return to Ostagar a je za přijatelný peníz dostupné na všech platformách, pro které Dragon Age vyšel. Název DLCčka pak jasně napovídá, že se bude možné vrátit skokem na samý začátek hry a pokusit se napravit to, co šedí Vardenové nedokázali. Jistě, porazit zlo, dozvědět se něco víc o pozadí hry a k tomu všemu odkráčet z bitvy se zbrojí krále Kaliana. Není toho sice moc, zajímavé ale je, že se v této souvislosti nechali vývojáři slyšet, že přesně tohle počínání je typickým příkladem, jak je možné kvalitně rozšiřovat zážitek z hraní. Čeká nás proto něco podobného třeba i s prvním Mass Effectem, který se bráchy ještě chvilku nedočká? No, uvidíme. Teď už bez otálení po hlavě do akce, a to s Rickem Rodriguezem ze druhého dílu Just Cause. Hra byla představena už před drahnou dobou. Jako houby po dešti se ale začaly objevovat první gameplay záběry, jako je třeba tento. Z obrázků se to nemusí na první pohled zdát, nicméně novináři, kteří už měli Just Cause 2 v rukou, se jednohlasně shodují, že je to opravdu povedená zábava. Hlavním úkolem je nastolit chaos na ostrově Panau, čemuž Rickovi poslouží jeho speciální výbava, částečně známá už z prvního dílu. Hlavní roli se tedy představí vystřelovací hák, který byl v jedničce nástrojem, který jste mohli, ale také nemuseli používat. Ve druhém dílu se z něj ale stane přímá součást Rickovy aktivní výbavy a v kombinaci se samostárajícím padákem bude jeho propustkou k rozlehlé herní svobodě. Pocitu volnosti samozřejmě pomůže i velká spousta ovladatelných vozidel, divoké přestřelky a v neposlední řadě také tři tamnější frakce, pro které budete plnit úkoly. Díky vlastním možnostem volby by se z Just Cause 2 měla stát velmi trvanlivá záležitost.
kterou rozbalíme už na konci března příštího roku. Dejte si ji na radar a sledujte další info. Z tohohle vážně kouká něco velkolepého. Tak a teď mě ještě napadá, že když už jsem zařadil DLCčko pro Dragon Age, nebylo by od věci zmínit rozšíření také pro nejnovější Need for Speed. Snad proto, že je hra vnímaná spíše jako simulátor nežli arkáda, rozhodli se vývojáři potěšit akční založené závodníky a přichystali pro ně nový multiplayerový mod. V podobě stahovatelného balíčku a s označením Team Racing si jej budete moci stáhnout pouze pro konzolové verze. Snad to ale PCčkářům tolik vadit nebude. Obsahem nového módu, ostatně jak už název napovídá, bude týmové ježdění, ovšem ne na preciznost, ale bouračky, žduchance a jiné nekalé praktiky. Ano, něco jako Flatout, akorát se vším, co Need for Speed Shift nabízí. A aby bylo co ničit, vývojáři zařadili také několik nových, starých aut, tedy veteránů z let 70. Další teaser trailer vám toho asi moc nepoví, ale podle titulku jste poznali, že má co dočinění se druhým Battlefield Bad Company. Jak je známo, v polovině listopadu začal na PS3 velký beta test, který by měl v těchto dnech končit. Vývojáři se v něm snažili především vybalancovat multiplayerovou složku hry a posloužit jim k tomu měl mod Rush. Pokud jste hráli první díl, určitě v něm poznáváte evoluci předchozího Gold Rush, tedy hromadného útoku vždy jen na jednu základnu, masivně bráněnou obránci, samozřejmě. Na výsledky beta testu se určitě těšíme, o to víc, že si konečně užijí i všichni hráči na PC. Bad Company 2 totiž opouští předchozí konzolový model a jde vstříc všem, bez rozdílu. Tak a Dark Void bude poslední hrou, na kterou se v tomhle roce společně podíváme. Středem pozornosti je souboj, který se na základě těchto obrázků zdá vcelku atraktivní. Kromě létání s jetpackem přijdou ke slovu samozřejmě i zbraně, no a při těsnějším kontaktu i pěsti. Za nás jen doufám, že slibovaný vertikální souboj, který je také k vidění, bude stejně funkční jako ten klasický horizontální. No a že Dark Void už koncem ledna splní nemalé očekávání. Zbytek v našem preview a šťastné a veselé.